Jdeme domů, jsem unavený. Měl bys jet po dálnici, Vito. Fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jinýho. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, prej za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký hrdčan mu polil pivem lístek na vítěze. Majka ho vrátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mi jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Majky je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Máš hlad, Vito? Vezmi si něco z ledničky.